já jsem Maki a vítám tu se další Robloxu s Vendou. Jus. To je náhru strašenský, jak za náma teďka jede ta loď. Dneska tady budeme zase jíst, přežírat se nebo hubnout zároveň. Minule jsme skončili na 21. stage, tady před labirintem, protože jsme se do ní nechtěli pouštět, ale dneska si ho dáme. Vlastně, když to takhle smeš, tak labirint jsme viděli před chvilkou, viď? Vlastně jo. My jsme se teďka nedávno koukali na trilogii labirintu. Kdo to neznáte, tak se určitě na to koukněte, protože je to mega cool. A naše ne, patří jeden mezi moje nejoblíbenější filmy, takže se určitě na to koukněte. Jinak já teda jdu vůbec jako teda totálně nevím kudy, už jsem teda hubený jako proutek teda. A... já jsem si teďka taky dala nějaký. Salát jsem chtěla říct. Jo, já jsem nečekala, že přes tohle to nemůžu chodit. On tam u toho je totiž nějaký ten plamenomet. A co když já půjdu tady jakoby do toho plus 6, plus 4 a tak? Tak běž, jako to je hrozně dobrý labirint, takže já nevím, kudy bychom měli jako jít, no. Ono, tady jsou čínský polívky a zároveň jakože cirkulárka. Dobře. Takže to moc není cool. Tady dokonce tady je i něco jako červenýho, tady se plus 4, my jdem tudy. Trošku mě zajímá, jestli vůbec najdeme nějaký konec, protože blbý, že se to nedá ani oddálit, trošku ochcávat, jo? Já jsem teď našel steak, tak jsem aspoň získal steak. Tady nejdu. Já se vás podívám. Já jsem to oddálil. A ne, nevidím přímo, kde by měl být konec, nejde to takže právě. Nevím. Takový jako já zvláštní. Já že to nejde. Že tak to zkusíme třeba tady. Tady je zeď. A tady musím být jako tlustá, abych to prorazila. Asi? Takže to tady proskočit? Si, no nemůžu, nejsem tlustá. Aha. Tady kousek je plus 8, tak už by to tím mělo jít. Tak prejde. To zkusíme. No to ještě nevím. Hele, já tady mám nějaký žebřík. A já chci jít tím žebříkem nahoru, a když chci jít nahoru, tak to nejde. Já jsem čekala, že to prorazím a ono nic, jo. Já jsem teďko spíš očekával, že když budu mít právě, když budu na tom žebříku, takže, jak to říct, ten žebřík praskne, jsem třeba čekal. Jo, to by bylo dobrý, ale právě se nám tady rozsvítilo slunčko, jdem třeba tudy, jo, absolutně. Dobře, já jsem nečekala, že tam něco bude, co mě bude moc zabít. Jinak nežené, ono to je celkem veliký a nežené, kde je konec, jo, tady tam pravo. Já nevím právě, kde by měl být konec, to je na tom nejhorší. Takže se zkusíme tímhletím směrem tam tím jako směřovat? Jo, tady jsme byli, pravda. Já vůbec prostě nevím, jako tam chodím úplně totálně všude. Jo, čau Maki. Hele, tam, já jsem šel teda tehdy ještě tady tudy. Jsem zase umřel, bože! Já jsem šla tudy, tak se to dá přeskočit, nemusíš být ani tlustý, ale já jsem si myslela jako, že to budu muset rozrazit a ono ne. Tady máme pak větrák. Jste, jak to řekne, že rozrazit, že to musíš. Jako jo. Taký zvláštní. Tady máme větrák a myslím, že tady doprava, jo, tady musím čekat, tady je totiž kladivo, ano. Jo, teďka teďko si to budu moc projít. Já jsem teďko právě u té zdi. Jak jsi to udělala, prosím tě? Přeskoč to. No nejde to. Jde to. Nejde mi to. Přeskočila jsem to i jako hubená, úplně stejná, ale čekala. Já skáču u toho a nejde mi to. Prostě jsem moc malej. Hele, mám tady ten tvůj žebřík. No, zkus nej vylézt. No moc to nejde, protože jsem mega tlustá. Ale tady to taky nikam nevede, jakože ten žebřík. Okej. Okay. Jakože si můžeš jako podívat, jako kde to je, ty vogo. Že asi ne, tady je prostě, tu nemůže mít, takže se musíme vrátit. Já už čokoládu prosím ne... Si, protože jsem už obézní, jako tuctově obézní, momentálně jsem umřela teda na otravu jídlem, tím, že jsem se přežrala. Okej. Tak to zkusíme někudy jinudy, my jsme minule šli sem do... Podle mě to musíš směřovat doprava furt, já to je prostě divný. Nevím. Já jsem třeba teď šel právě, byl jsem teda za tím větrníkem a tam nic není. Já reálně fakt nevím, kam máme jít. Už jsem to šel skoro snad ze všech stran, jo. Já tady zkouším zase nějakou jinou cestu. Ale vždycky, když jsme šli teďka doprava, tak tam nic nebylo, což je prostě divný, že tady nic není. Je tady krásná dlouhá zelená ulička a nikam to nevede. Doprava to vede. No doprava. Jo, počkat, ale tudy jsem nešla. Tady tudy jsme šli v minulém videjku právě, to si pamatuju. Ale pak jsme říkali, že na to kašlem, že spíš počkáme, když to uděláme příště, když tak, no. Mhm, tak možná je správná cesta tato. Je to možný, ale tady máš hranolky a myslím si, že asi chcípnu na obezitu. Dobrý, já jsem hubená. Ježiši Kriste.
prej hubená, ty jsi hubená? No teď už ne, ale byla jsem hubená. No jasně no. Byla ne, jsi. Další hranolky, kuňa. Jaký to vezmu? Už nesmím další sníst teda. Super, já jsem to zase sežral, že jo. To má každý pro sebe, že jo. Jo, tak to je pak blbý. To no je pak blbý. Já očekávám jako, kdy tady něco bude, protože já bych tam nechtěla jít a umřít. Mi řekni, když tak, jestli tam vůbec něco bylo, no. No asi tady nic, tady je prostě ta červená platforma, asi by se mělo něco dělat, ale nic tam nech... Tady jsou fakt ty dveře. To si děláš ze mě legraci. Ne, jsou ty dveře. Ježišmarja, no dobře, tak já teda tam jdu, no. Ale jsem teda tentokrát jako hubenej fakt jak proutek, abych opravdu tam teda mohl sežrat ty hranolky a bejt normální, jo? Všechny jo, a zkoní. Očividně silnější se vyplatí pak bejt tady, protože jsou tady ze všech stran ty, ježišmarja, ty větráky. Jo. Co tady větráky, tak trošku přiberu, no jsem tak na takový ty klasický váze, tady, na, tady nevím, jestli na to nemám šlapat, radši na to nešlapu. Tak, a přejdu tyhle ty větráky a je tady dlouhý žebřík, který si nechám teda na vendu, protože nechci umřít sama. Protože chceš, aby jsme to prostě praskli, chápu. A ne, že praskli, to plezeš nahoru a vlastně jak plezem nahoru, tak tam se něco ukazuje. Já jsem spíš myslel, že řekneš, to jak vylezeš nahoru, tak to praskne samo. Dveře, dveře. Oh, 22. stage, dobrý dveře. Den. A Maky zývá. Ano, to je taková Maky ta normálka. Zývá. Ano, ano, přesně tak, Maky zývá. Bohužel, nebo je fajn, že furt doteď mi lidi píšou, vážně jste to nedal, doteď mi píšou, že zýváte se mnou, což je strašně fajn, aspoň v tom nejsem sama. Na jednu stranu vlastně něco už můžeš hezky jakoby možná říct. Ne, ještě ne, ještě nic říkat nebudu, ještě je brzo. Dobře. Tyvěko, tak teďka jsem to měla nad hlavou. Ježiš, já teďko tady jsem u toho žebříku, je to teda pěkný, jakože takhle musíš vylézt nahoru, jasně, musíš si dávat opravdu jako pozor, že jo? Vlastně teoreticky, pokud by si byla hubená, tak tobě stačí vylézt na ty fény a mohlo by ti to vypustilo nahoru. Jo, to asi jo. To by bylo celkem docela srandovní vidět, no, ale jako riskovat to nebudu, no, už podruhé. Já radši teda vždycky čekám, mě vždycky přijde, jako kdyby tobě to mělo vzít přímo hlavu, jo, předtím. Spadneme dolů a hej, já budu takhle tuhletu váhu mít. Teďka si říkám, jestli se spavnu tam, nebo jako kde jinde. Ty jsi umřela? Ano. Aha. Já jsem totiž nedopadla na nohy, ale já jsem se tam tak jako skutálela a spadla jsem do vody. A samozřejmě, jak jinak, musím to jít celý od začátku. Maky se skutálela. Maky se skutálela, jak to říct, podlomily se jí nohy a musí to líst znova. Pokus číslo 2, jestli nespadnu, tak nevím. A teďka to najednou jde, chápete to? Já ne. Já nevím, předtím se mi fakt podlomily kolena, prostě jsem se skutálela jako... Kus šutru, to bylo jediné, co mě napadlo. A steak, jo. A kouzačka, která moc nefunguje. Jo, já jsem se tam skutál, ale ve prostřed jsem se jaksi, no, zastavil. Zastavil. Ježišmarja, sushi. A Maky zývá. Maky zývá, sakra, už to na mě jde. Ježišmarja. To je takový to, že už je po 12. a Maky už zase začíná zývat, no. Jo. Je těším se špatný. Na obídek, lidi, těším se na obídek, pokud nic nejíte, tak si běžte něco dát, něco dobrýho. Kurňa, já jsem hubený jak sviň, a jak cípnu, to by nás odvládne. Já ne, já jsem úplně, dobře, tak já jsem spadla. Jo. Bohužel jsem to nevystihla, takže to musím mít znova. Musíme být tlustý teďko. Já skoro, už tady jsem na těch větrákách. Kdo, co to je? Jo, ty vogo, to je loď, dobrý, tam mě nemůže zabít. Ježišmarja. Teďka teda jsem tady u toho větráku, jsem fakt hubená, že i projdu mezi těma dvouma věcma. Hele, můžeme tady jít nahoru. A tady můžeme jít nahoru nebo rovně, chci se mi... Ne, tady nemůžeš. Takže já umřu, já potřebuji jídlo. Dobrý, mám jídlo. Těch tady je všude jídlo, tady je hromada. Tady máš spoustu různých cest, kudy můžeš jít, to je hustý. Je fakt pěkný takhle nahoře, jo. Wow. Dobře, tady se asi vyplatí být trošku hubenější a ne mít metrák. No, to asi jo, no. Já mám takovou jako normální hmotnost, no. Dobře, tak já to zkusím tady přeskakovat a prostě se toho nedotknout. No, pokušení, sakra. Nežerat ty hot dogy. Nežerat hot dogy. Ano, to mi připomíná takovou tu scénku
z nějakého výtahu, když jsme točili, jak tam říkají hot dog, hot dog, hot dog. Tak jo, to je pravda. Hot dog taky. Ne, ale ta kluzačka podělaná mě úplně odletěla, ty ištíši. Dokonce už tady máme i kluzačku. Teďka jsem mega hubená, já teďka umřu. No, vedno, ne, čoko, zmrzka, nahoru. Ty větráky moc nefungují, protože mě to úplně odmrštilo. A jdu teďka teda po těch sklech a mám být hubená, jo, tak tady vím. Teď se už ničeho nedotkni. Mám skákat, to je dobrý. Můžu si vzít jednu zmrzku? Jednu zmrzkou. Dobrý, jedu nahoru. Vola, dobrý. Je to tady ještě jednou? Ne, dveře. Jo, postupili jsme dál. Paráda, jdeme dál. Co máme tady? Hranolky. Jo, tady můžeme takhle hezky vylézt nahoru, ale my se dávají pozor, aby ti to neodvlálo. A nevím, jo, tady dolů musíme, okej. Okay. Tady hořčice nebo kečup? Lidi, napište do komentářů, co máte radši. Máte radši hořčici nebo kečup? Já jsem spadla mezi ty dvě budovy, já jsem ani nedoskočila na tu budovu. Ještě šmaria. Dám tušit, že tam je díra. Já řekla bych, že kečup, že třeba já hořčici nemám ráda, nevím, mě to strašně smrdí. A ne, prostě ne. Takže radši mám kečup. Ale samozřejmě, jako když ta hořčice se dává třeba do bramborového salátu nebo takhle, jakože ji tam jako necítíte, tak budiš, to mi nevadí. Ale když ji cítím, tak to je, tak se mi jako navaluje, no. Čekám, až to jdeme teďka vlastně lezeme, jak to říct, po... Okej, po střechách. Jo. Jo, a vzít to nejlehčí cestou. Protože jsem trošku přibrala. Dobrý, fuj, netrefila jsem se. Maky, dobrý, trošku přibrala, takže budeš mít problémky teďko asi, ne? No. No, asi budeš muset dát reset, Maky, no. Do prčic. Tak teďka jsem si dala teda sebevraždu skrz to, že prostě nevyjedu nahoru. Nebo vlastně, ne že nevyjedu, ale neodvlaje mě to nahoru. Já jsem Maky prostě moc tlustá, přiznej si to. Jo, ale slušlo mi to. A máme tady opět dvě cesty, já asi si zkusím tuhletu. Okej. Okay. Já jdu tu druhou teda, jo, aby se neřeklo. Jinak ani jsme vlastně neřekli, kolik těch stagí by tady teda mělo být. Já jsem se na to koukal a mělo by tady být cca 30 stagí. Jo. Minus 14, ok. Co je? To bylo trošku hodně a ten donut se nedal jako obejít, takže jdu tvojí cestou, Vendo. Dobře. Tam pak musíš sežrat totiž obřího donuta a musíš projít po skle, což je nereálný, protože jsi úplně nejvíc obézní, co to jde. Rozumím. A takže teďko dám plus 2. Je, tady jdeš popočít. Je, to je zelenina, to nechci. Jsem sežral brokolici. Dobrý. Je zajímavý, že když jste hubený, tak vám to strašně klouže. Tady je dokonce i steak, ale na toho dlabu, protože se pak nemůžete nijak vyhrábat da... Ty vogo, já to fakt nepřeskočím. Jsme v řiti. Lidi, prosím. Ano, jsem u dveří. Už jsem lehce podrážděná, nebo respektive nasraná, že už tady jsem i byla sprostá, jo, to naštěstí vy neuvidíte, ale už jsem byla jako úplně, už to by mě vře, to jo, ta krev, už je mi i strašný vedro. Nedivím se ti vůbec, protože ve mně taky, protože já nemůžu furt přejít přes ty podělaný plamenomety, který vždycky se zapne jenom jeden a pak se zapne druhej, ale prostě jakmile tam vejdu, tak se zapne náhodně najednou i ten druhej. No. Jo. Zase znova zhubnu. Ne. Jo, dobrý, jsem tam. Ježiš. Já jsem spadnul dolů. Ježiši! Já teda ne, já jsem přežila, takže se tady hezky nadlábnu, něco nezdravýho, dobrýho. A tady může mít poklouzačce dolů. Tady nás to nesmí odvlát a zároveň tady pak máme teda zase ty cirkulárky, který nás nesmějí seknout. Celkem dost jich tu je, takže teďka už jdeme, ano, ty hezky odjeď, ano. Vidím naše vysněné dveře, teďka jsem si vzala donut, aby jsme měli co zadlábnout a ano, jsem u dveří. Jo, tady to je jednoduchý, tady jenom sklouzneme.
Vendo, pak tady jenom klouzačka, tu musíš sklouznout a máš tady další dveře. Dobře, já teďka už jsem teda kousek od tebe, no, tak snad od těch dveří, tak snad. A pak tady máš klouzačku, u který, jak to říct, se kloužeš, ale vyskoč tam, protože to jinak nejde, jak to říct, no. Máš tady věci, kterým se musíš vyhybat a je to jako finální klouzačka do cíle. Tyši, tak to je kravina. Takže to bude trošku nadíl, ale myslím si, že to zvládneme. Už jsem byla skoro na konci a myslím si, že tohle je poslední stage, kterou musíme teda překonat, aby jsme to dohráli, což musíme prostě dohrát. Jasný, Robuxy musíme mě to dát, když tak asi vyskočíme, aby jsme se zastavili. No jasný, já jsem předtím vyskakovala, ale ono toho tam je pak strašně hodně na jednom místě, víš? Rozumím. Již má ty kladiva tam! No jeď, tak, teďka to vypadne, teďka to druhý. Ano, vypadni. Ano. Kladivo, jeď, prosím, a teďka jdu si pro vítězný steak, ano, mám ho, a jdu do dveří. Teďka nevím, co nás tam čeká. Červený koberec, Vendu, červený koberec červený tady je. Červený koberec, jo, dobrý, červený dobrý, mám koberec to. Koberec tu je. Jo, ty zombíci, o kterých jsem mluvil. Jsou ty zombíci? Jo, ty jdeme porazit. Napište mi do komentářů, z jaký hry to je, protože jsme to hráli, já jsem to dost často hrála s klukama. A jsou z toho tajný videjka, řeknu vám, poradím vám, jsou z toho tajný videjka, přesně tam tohle to je, tyhle ty zombíci, ježiš, že byly tak krásný česte, že tak. Já doufám, že se vám to líbilo, Venda se asi pobije, nevím, jestli se mu to povede, když jich musí zabít 10, vážně to chceš riskovat, pak tam je další stage, co musí zabíjet. Aha, no tak to asi na to kašlu, co, tak těch stage je tam hromada, no tak to na to kašlem. Venda nechce zabít, já si myslím, že jsme se utrápili až, ne že ne, bylo jich jenom 10 stageů a je to, má to půl hodiny skoro. Hrozně, k nám to dlouho trvalo, ale jsem štíhla, takže jsem na červeném koberci a doufám, že to taky zůstane. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme novší videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.